čaute lidi, v tomhle videu si zahrajem Fortnite. Jak už jste možná viděli někteří minulé video, který měl velice hodně dobrý úspěch, takhle bych to nazval, protože mělo během hodinky 6 lajků a je to úplně nový kanál tady tohle. Takže jsem rád, že to mělo tolik a už máme skoro 10 odběratelů, takže jsem vám moc vděčný a my můžeme jít na video. V tomhle videu budeme hodnotit emoty, jenom emoty, žádný spray, jenom emoty a možná nějaký emotikony. Takže jdeme na to. Takže už jdem rozkliknout. Tohle jsou moje oblíbené emoty, tady je z Little Company Jig. Pak tady máme Lucid Dreams, Get Greedy. Pak tady tohle nevím, jak se jmenuje, Jubilation. Pak tady mám Sunny Stroll. Pak tady mám nějaký random končkal. My si tady jdem rozkliknout emoty, jestli to tady nějak jde dát. Koukneme se, emotes. Mám 64 emotů. Sakra, my jsme si to nerozklikli. Emotes, apply. Tak a jdeme od zvrchu. Takže můj první emote je tady z Gaming Legends Series. Tohle bylo z Battle Passu a je to z Chapter 5 Season 3. Codsworth Clean Up. Pak tady máme Company Jig, Get Greedy, Lucid Dreams. Pak tady máme různý z Marvel Series. Tady Captain America, Disassemble, Doom Domain, Firework Salvo, to vám tady ukážu ten emote. Pak tady máme Gwyn Step, Hellfire Dance, Mysterio Magic Trick. Pak tady máme Peel Out. Pak tady máme další emote ze Slurp Series, Končkal. Pak tady máme z Aang's Iron Spur, jakože z Aang, nebo prostě z Avatar Elements. Pak tady máme tež z Avatar Elements, jejich schopnosti. Avatar Flourish. Pak tady máme Battle Blessing. Pak tady máme Be-Sync You. To myslím, že z toho nového toho. Boogie Down. Tohle máte za to, že si uděláte dvoufázové ověření. A to já samozřejmě mám. Pak tady máme Boop. Další emote je Bright Moves. Pak tady máme Bullet Prof. Pak tady máme Cauldron Chill. Pak tady máme Chronic Achievement. Kolik mám vinu, teď mám nějaký sakrý, dobrý, už to mám správně. Teď tady mám Dance Moves. Pak tady mám Fire Show. Pak tady mám Fist Bump. Pak tady mám Hang On, to je teď dobrý emote. Pak tady mám Invisible Cut. Pak tady mám Jet Signals. Pak tady mám Jubilation. Pak tady mám Jumbo Popcorn. Pak tady mám Lil Godzilla Attack. Pak tady mám Make a Set. Další tady je Monolith Mystery. Pak je tady Mike Cabez. Paradise. Pak tady mám P-Part Harmony. A já už to nechci číst. Puppet Dance. Pak tady máme Pur Demonium. Raise the Roof. Red Card. Return of House. Serpentine Summoning. Shadebox. Shadowplay Max Elephant. Jsem si kupoval nějakých 300 výbaků. Shamisen Satin O'Neill. Sakra, nevím, čískám. Jdeme na další. Show M for Off. Pak tady máme Side Sky, já tomu říkám Take Guitar. Pak tady máme Skate Monster. Slow Clap. Spirit Trader. Pak tady máme Stunt Surfer.
pak tady máme Sonistrol, pak tady máme Sweetie, pak tady máme Sweet Thing, pak tady máme Symbol of Peace, pak tady máme Take a Bow, pak tady máme Tempest Flight, pak tady máme The Break, pak tady máme The Break Shot, pak tady máme Vanguard Charge, pak tady máme Vasteland The Rock, Winner, to je FNCS, teda ne Championships, a pak tady máme Yarn Bow. Tady tohle všechno jsou moje emoty, nepočítaly se emotikony ani spreje. A víte, proč mám takový divný hlas, ne jak na minulém videu? Protože jsem neměl mikrofon, takže slyšíte i věci kolem mě. Takže proto já jsem si na tohle video nevzal mikrofon, protože jsem si ho někde zapomněl a nechtěl jsem je hledat. Ale v dalším videu určitě s mikrofonem budu, takže tam mě uslyšíte o hodně líp. Takže uvidíme se u dalšího videa, mějte se krásně a dejte prosím odběr a like. Zatím čus.